Tak, zdravím vás. Dneska je to video, nemáme živý vysílání, nenašli jsme telefon, ale jsem tady vlastně v Havířově, v Moravskoslezském kraji, a sice na nádraží. Tohle je prostě úžasný, brutalistní nádraží. Já už mám určitou zkušenost se zachraňováním nádraží ze Žižkova, právě toho našeho nákladového, ale musím říct, že tenhle ten prostor je úplně úžasný. A my vlastně v Praze postupujeme tak, že se snažíme nejprve prohlásit památkou, to už jsme udělali, a teď vlastně se snažíme tu budovu postupně oživovat. A teď je aktuální cíl pokusit se ji vlastně převést na město. Takže zkusím, tady ty záběry mluví za vše, původní prostě sedačky pro čekající, cestující, původní obklady, mozaika, prostě je to dokonalý místo, takže jsem rád, že se podařilo tomu zabránit tomu zbourání. Ale teď je samozřejmě na čase bavit se o tom budoucím využití těchto těch typů staveb, protože byla vlastně převedená ta budova na Správu železniční dopravní cesty, ta si evidentně moc neví rady, co s ní dál. Tak na to se tady zkusím zeptat. Jednak Pavla Kadlece, který je tady přímo z Zelených v Havířově, zdravím tě, Pavle, a jednak Reného Šmotka, herce z Ostravy, který je taky tady přímo na naší moravskoslezské kandidáce. Tak Pavle, jestli možná můžeš, oba vás zdravím, můžete pozdravit diváky. Zdravíme z Havířova. Super. Zdravíme z Havířova. Pavle, řekni, jak my jsme se vlastně dostali k téhle iniciativě, protože tohle, nutno říct, není iniciativa na záchranu toho nádraží, se kterou Zelení úplně přišli, nicméně jsme se k ní přidali, podpořili ji a povídejte. Ano, takže my vlastně už několik let tady sledujeme, co se s nádražím děje, a v roce 2014 jsme vlastně usilovali o to, aby nádraží nebylo zbouráno jako jední z mnoha, když hrozilo opravdu, že to nádraží se nesmyslně zdemoluje, srovná se zemí, aniž by k tomu byl nějaký reálný důvod. To nádraží teda, jak vidíte, stojí dodnes a ukázalo se, že ty naše myšlenky tehdy před těmi 3-4 lety opravdu měly nějaký reálný základ. A my bychom teď rádi, aby ta budova nezůstala opuštěná, nezůstala v takovém stavu, jako je, ale aby se opravdu poctivě a dobře rekonstruovala, aby tady proběhla oprava těch prostor, které jsou opravdu nadčasové. A usilujeme o to, aby ty prostory, které, jak vidíte, teď jsou prázdné, využívaly různé iniciativy, spolky i místní firmy, které vlastně mohou tady najít prostor, který se dá smysluplně využít, a aby i pro lidi to byl nějaký dobrý cíl, za kterým se budou v tom Havířově vracet. To znamená, taky byste zkusili, aby vlastně to nádraží odkoupilo město, až bychom tady uspěli, nebo případně vlastně i z pozice, řekněme, zástupců státu, až bychom byli, tak aby vlastně to město mohlo odkoupit nebo nechat si vlastně i převést, protože i to je vlastně určitá možnost od státní organizace nechat si převést tu budovu za nějakou symbolickou částku do svého majetku. Je to jedna z možností, protože pokud bude pokračovat jakoby ta neaktivita ze strany Českých drah, potažmo se, že docela, tak je jedna z možností, že by opravdu město využilo tady ty prostory a po nějakém jednání vlastně iniciovalo vytvoření tady nějakého zázemí, hlavně pro místní občany. Ještě než se zeptám Reného potom, může se zatím rozmyslet na to případní kulturní využití, řekněme, té budovy, co by vlastně se takhle s takovýmhle prostoru dal dělat, tak se, Pavle, ještě zeptám na jednu věc, jakou mají vlastně Havířováci přímo vztah k té budově? Mají k ní nějaký, kolik se třeba sebralo podpisů pod tu petici, nebo byla to jako celoměstská věc, že se ta budova musí zachránit, nebo to bylo jenom pár aktivistů a architektů? No, vzniklo to opravdu jakoby na podnět architektů, kteří tady znali tu historii, a jak říkám, my jsme se k tomu později také připojili. A na začátku to samozřejmě byla nějaká hrstka lidí, ale čím více o tom lidé věděli, tak se k té iniciativě připojovalo opravdu stovky lidí. A my jsme se setkali s tím, že opravdu největším problémem je to, že lidi neví, co se vlastně v Havířově chystá, jaké jsou ty záměry. A pokud lidé nejsou informováni, tak vlastně nemůžou rozhodovat. A potom jsou vždycky překvapení, že se má něco bourat, má něco stavět. A tady proti tomu bychom chtěli teda se postavit a chtěli bychom, aby to tak nebylo. René, můžeš jenom říct krátce, tím, že ty jsi herec, tak můžeš jenom trochu říct, jak by vlastně takovýhle prostor mohl být třeba využitý i pro nějaký kulturní účely, třeba jednorázový, že se tady vlastně by mohlo něco takového odehrát? Myslím, že to jde vidět, že prostě to, jako myslím si, že tohleto, že tahleta budova je umění sama o sobě. Já si myslím, že ne všechno, co se postavilo nebo vytvořilo v té minulé době, v té éře socialismu, bylo špatné, jo? Že ten úzus je nějak jako špatně nastavený v nás nebo ve většině lidí, protože to je, když vidíte tu mozaiku, to dělali prostě výtvarníci světoví.
na ty poměry, nebo na ty naše poměry. A jako myslím si, že tenhle ten prostor skýtá neskutečné možnosti na... Dalo by se tady hrát divadlo třeba? Já si myslím, že ne, že ta akustika je příšerná na divadlo, jo. Na koncert, ale jako myslím si, že takové ty performance a výstavy, galerie, jako je úplně, úplně vynikající, protože ten prostor k tomu skýtá neskutečné možnosti. Tak jo, pánové, děkuju. Ještě takový krátký dodatek. Nám se vlastně podařilo iniciovat nebo podnítit vlastně Národní památkový ústav a dneska už to existuje taková skupina při Ministerstvu kultury. A sice na prohlašování kulturními památkami i budovy, které vznikly ve druhé polovině 20. století. To je teprve poslední asi 2 roky. Je to tím, že jsme vlastně iniciovali jednak záchranu hotelu Praha, jednak je velká debata o tom paláci Transgas na Vinohradské ulici, což jsou vlastně všechno budovy, které vznikly už v 60., 70., třeba i v 80. letech. A teď nově, tudíž začíná už vlastně to uvažování o tomhletom typu budov, tahle je samozřejmě starší než který se jmenoval, tak už taky jako o nějakém kulturním dědictví. To si myslím, že je docela významný posun, že už vlastně odpadá takovýto ideologický vidění těch budov z téhleté doby. Začínáme se na ně dívat pokud možno neutrálně, jenom prostě z architekto-historického pohledu. Nádrží, jak slyšíme, funguje, to nám ovšem vstupuje do videa, takže vám vážení děkuju, vám oběma rozhodně, na vás diváky se zase těším, zítra bychom se měli vidět snad v Ostravě nebo v někde poblížní. Tak děkuju za pozornost, doufám, že bylo aspoň něco vidět, vzhledem k tomu, že už je trochu šero. Zatím dneska